Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa z Annihilation z Minecraftu a jsem tu s Ram. Ahoj. A z Muchacha. Ahoj. No a jdeme hrát Annihilation a máme hacky. Jako prase. Tak, jdeme na to. Dave, vzal si tu F4? Nevzal, ale jdu pro ní. OK. Hej, chlapci, já mám 4 instant healy. Dej tam. Hoď mi ho do česky nahoru. Hej. Díky. Jo, ty taky veme, jedu. Mám F4. Můj. Tak já můžu vzít ještě F4. No, tak to pojď sem, veme, pojď do té česky. Hlavo dole. A co taky na sílu? To ne, to nepotřebujeme. Tak jdeme. Já jsem česky. Pojďme. Jdem. Na koho jdem? Na tvojí babi. Jdeme. Půjdeme asi zničit Green, co vy na to? Doničíme. A pak na... No ale ne, zničíme Snoopy, který má malý chlupy. Tam je Snoopy, víš. Tak zničíme Blue, tak to bychom tam přišli jenom a zničili je, no. Jako Jakoubek. Hele, Adam, to znám takam. Pojďte. Počkejte, kouknu se, kde je modrý. A Green jsou vedle nás. A Tady potom... brdíme. A ne, tak můžeme to vzít skrz mě, pojďte. Vezmeme cestou Blue, zničíme. Já zničím Green a potom zničíme Blue, jo. Jo. Oni chtějí, aby jsme vyhráli Carbon. To je taky cheater. Hej, Dave, pojďte za mnou. Já vás obráním. Hej, my Model jde k nám. To pokyvel. To je jedno. Počkej, já se najím. Jo. Tak, jdeme. Tak, jdeme. Tak, hoši. No. Strančeráž uděláme až na Ani 2. No, počkej, tam nejdu. Tam mě zabili ze Sharpnessem a furt. Jo, a tam mám stack dia. Dave, já je zničím. Ne, já prosím. Ne, Dave, plus. Nechte to. Vy jste debilové oba dva. Já jsem ti to nechal. No ne, zničil jsi to ty. Počkej, já jsem ještě pojedlo. Davide, co děláš? Asi už jen pro žrádlo. To je jedno, hoši. Neníčte česky, kámo, já za to dostal málem balu. Počkejte na mě, Ježiši. Teď budu docela easy. Řeknu vám asi jednu věc, hoši. Ničí nás. Chvíli, čekejte. Jsme zpátky. Jenom jsem si dal střih, abych mohl se lívnout a jít k nám. A abych je mohl zabít, ty hajzly. Co to je? Budeš nás ničit ještě? Normálně. Tak, no, můžeme dál. Jděte na střed a jdeme na Blue. Dave, teď je zničíš, teď musíš je jasně zničit, jo? To je jasný. My jsme u Blue. Tak čekejte na mě. Ano, mami. Ila kaka, vypínej, oba nemohl si. Taky tě miluji. Jdete? Nezničte je plus, čekejte na mě, já si taky něco chci užít. Já mám tady zatím jednu stranu naší. Tady to. Jdeme teda? Začnu Česko, Andrew. Já sám chci dát věci. Nezničte jí, Ender tu. Já si tam dám Ender Česku, neníčte, tam si budeme muset rychle schovat věci. Já se nebudu... Tak jo,
shift. Ne, dělejte ji na B fáze už jiná. Jo, počkáme na 5. Já zabiju tu ty 2 debily. Tak jdem. Zatím. Jo, jdeme. Ničte, zatím je ničte, nechte jim jeden nexus, nebo neničte tak rychle, ničte pomalu. Ale ty mě budeš chránit a já budu No, takový stěry. Hlavně ne, nechte to, ještě je neničte, hoši. Prečo? Ne. Hej, já jenom poběžím, budu se cestou drbat ruku. Tak. Babi, nechoď tam, tak mi se střelili dolů. Říkal někdo o tom něco? Daj V, jsi u Nexu. Jo, jsme tu. Řeknu vám jednu věc. Až řeknu teď, tak se ničí. Ale počkejte jenom. Laka kaka. Už je tu. Pink! Bacha, bacha. Bacha. Dej V, nič. Teď jsem tě zachránil. Oh, sorry, Dave. Dobrý, Dave, nič. Bacha! Raně! Jeden Nexus, Dave, jeden Nexus. Pytle, sorry. Rychle, jdeme si schovat věci, rychle. Pytle, já jsem chcípnul. Nedělej, připoj se a schovej si věci. Dejte! Já to nestíhám. Takže já mám po věcech. Jo, já jsem dead. Ale dal jsem sem všechny věci, naštěstí. Třeba tvůj krupáč. Do pytle. Nevadí, hoši, nevadí. Toto bylo další video z Annihilation a viděli jste, jak to vypadá, když má někdo hacky. Tak děkujem a u příštího videa. Čau. Ahoj, čau.